Lidi jsou frustrovaní, když neznají vzorec. Když máš lidi demotivovaný jako manažer, tak vzorec je. Já jsem ve firmě rok a neprodal jsem nic. A je to špatně nebo je to ještě dobře? Když nevíš, jak vypadá dobrý šef a nemáš tyhle informace, které říkáme v podcastu, hmm. tak je to teda sakra těžké rozpoznat, jestli to s tebou někdo myslí dobře a chce tě rozvíjet, hmm. nebo jestli tě bude kritizovat a něco si na tobě jako léčí. První věc, co nás vždycky učili, je: a nastav si správný očekávání. Netlač na sebe. Pokud někdo řekne, že první zakázka ti přijde za dva roky, je nesmysl být frustrovaný za šest měsíců. Já jsem v situaci, kdy se vám nedaří, zažívá kde kdo. Ale jsou tam dvě rozdílné reakce. Jedna reakce říká, hele, mně se nedaří, to je pohoda, já to zkusím znova, tak jsem s tím autem do garáže nezal na poprvé, tak zajdu tam na počtvrté, jo. on to manžel nějak dá. A nebo cítíš frustraci, i v tom roce budete mít 2-3 měsíce, kdy vám to nepůjde. No, tak co no? Tak můžeš vánoční večer udělat blbě a můžeš udělat dobře. Hmm. lidem rozdat odměnu, můžeš jim slíbit, že jim rozdáš odměny a nedat jim je, tak to seš za trubku, nebo jim je slíbíš a rozdáš, ale zároveň u toho máš keci, že mohli pracovat víc, no tak to bylo hrozně chytrý, a nebo jim prostě dáš odměnu. Lidi trošku nevěří malým změnám. Jenom učili, že malé změny můžou přinést velký výsledek. Třeba jsem byl na prezentaci, znáš to, Hmm. Připoutanost je zdrojem utrpení, ty se na něco připoutáš na výsledek a trpíš jak zvíře, Hnusný život, ten mozek strašně klame, ty ve skutečnosti si vyšel hrozně daleko a budeš mi pocit, že si vůbec to je v tom obchodě a managementu stejný, to si ví, že jsem byl frustrovaný. Takže vás vítáme u podcastu. Dobrý den. Dobrý den. Takže dnešní téma bude, co dělat, když se mi nedaří. Kudy z toho ven? Hmm. Jak z toho ven kudy? Perfektní. Jak ven z problému, Pablo? Když se mi teda daří. Co mám pro to udělat? Když nemám schůzky, nemám zakázky. ve mě to tam. že se mi nevěnuje. Nech Když jsem to. půl roku nic neprodal. Já jsem ve firmě rok a neprodal jsem nic. A je to špatně, nebo je to ještě dobře? Podle mě je to špatně. Ja, že některé zakázky získat trvá třeba rok, dva, víš? Ne, takže... podle mě je to špatně a podle mě je to špatně nastavený proces prodeje. Mhm. Mm -hmm. No, já jsem v situaci, kdy se vám nedaří, zažívá kde kdo. A jsou tam dvě rozdílné reakce. Jedna reakce říká, hele, mně se nedaří, to je pohoda, já to zkusím znova, tak jsem s tím autem do garáže nezal na poprvé, tak zajdu tam na po jo. on to manžel nějak dá. A nebo cítíš frustraci, že se ti nedaří a jsi naštvaný, rozčílený, frustrovaný, a ne, protože nevíš, proč se ti nedaří. Která z těch situací je pro vás častější? U mě je to, že někdo nastavil systém, ve kterém nedokážu fungovat a z toho jsem frustrovaný. Mm -hmm. A nebo to je prostě systém, který nefunguje mm -hmm. a já podle toho musím jít a udělal bych to jinak. Mm -hmm. A nevím, jestli správně nebo dobře, ale změnil bych to, když mm -hmm. to nefunguje. Oni se toho drží a nefunguje to a z toho jsem frustrovaný. Jo, no, no, a ty, Miro? No. no, já jsem se dostal do situace, kdy jsem byl, kdy jsem vlastně neměl informace o tom, jak to zlepšit. Je přece že jsem se koukal na různý YouTube videa, jak dělat schůzky a tak dále, tak mi to prostě nešlo. Neměl jsem ten mm -hmm. big picture, nikde mi nevysvětlil nevysvětl, proč, mm -hmm. co a co se stane, když tohle budu dělat. Mm -hmm. No, nás vždycky učili, když si v jámě přestaň kopat. To znamená, je úplně jedno, do jak hluboké jámy se dostaneš do jak ho, hlubokého průšvihu, ale musíš vždycky vědět, kudy vedou schody ven. A lidi jsou frustrovaní, když jsou v té jámě a ty schody nevidí. No co jiného můžeš cítit, že? Hmm. Čili opravdu důležité jsou techniky a rady, jak si ty schody jako vyrobit. No. První věc, co nás vždycky učili, je nastav si správný očekávání. Netlač na sebe. Pokud ti někdo řekne, že první zakázka ti přidá za dva roky, je nesmysl být frustrovaný za šest měsíců. Stejně to spousta lidí udělá. Ty, jsme netrpělivý. Protože jste netrpěliví, třeba si nevěříte, potřebujete důkazy, že jste šikovný a chcete brzo. Ale některé obory fakt trvají dlouho, než se prodají, než se uzavřou. Jo, takže to správné očekávání, je velmi důležité. Stejně tak, když někdo třeba se učí golf, řekne, já to budu za rok umět na handicap 0, možná jeden z tisíce, ale ostatní se to nenaučí za rok. Prostě to je tak komplikovaný spor, tak komplikovaný pohyb, že to očekávání je nerealistický. Můžeš se dostat na handicap 18 za rok, za dva, ale na nulu. Stabilně, nesmysl. Jo. Přesto to slychávám na tom drivingu velmi často od nových lidí. A ještě, že si k tomu najdou vlastní cestu, aby teda to ego bylo jako jo, spokojený. To je stoprocentní cesta do pekel. Tenis je taky úplně stejný. Čili nastavit očekávání je první rada realistický. Jo. A pak je druhá rada, nám vždycky říkali, hmm, rozděl si velký cíl na malé postupné cíle. Do třetího patra v domě nevyšplháš pozdě. A po schodech tam vyjdeš jako nic. A kdyby ty schody byly dokonce malinký, třeba dlouhá nakloněná rovina, tak si skoro ani nevšimneš, že jdeš do třetího patra a prostě seš tam. A to je podobný, jo. Já si myslím, že to je hrozně důležitá technika třeba. Když jsi, hráš hraješ třeba zápas tenise a nedaří se ti vyhrávat zápasy, tak na sebe budeš tlačit, a potřebuji vyhrát kvůli bodu, kvůli pocitu, kvůli penězům. No to bude čím dál horší a horší a horší, protože ti samozřejmě v té reakci na ten tlak začnou se jako začnou ti zatuhávat svaly a začneš švíhat úplně jinak. Všechno do sítě, všechno ven zbytečný. Nedokážeš se uvolnit. Tak nás učili postupné cíle. Vždycky říká, když ti nejde ten velký cíl, tak ho zmenší. Řekni si, já zkusím vyhrát set a pak se uvidí. Ta věta pak se uvidí je důležitá. A zkusí to třeba třikrát. A když se mu nedaří vyhrát ten set, tak si řekne jinak. Zkusím vyhrát jeden gem a pak se uvidí. A mm když -hmm. Až vyhraju jeden, tak pak zkusím vyhrát dva a třikrát za sebou a pak se uvidí. Mm -hmm. A když vyhraju dva, zkusím tři, třikrát za sebou a pak se uvidí. Ten člověk si takhle buduje sebe důvěru. A když se utří zase prohraje, tak dobře, tak zpátky na dva, ale už máte nějakou, už jste se někde jako chytili. Jasně. A znova na tři. A pak na čtyři. A najednou se z toho stane set. Ale možná musíte jít ještě níž než na GM. Kam? na dobrý servis. Zkusím vyhrát jeden bod. Nebo zkusím vyhrát aspoň dva body v tom gemu. A mám kamaráda, který hraje skvěle tenis. Toho není možný porazit, to prostě úlet. A já mám cíl, že vždycky uhraju v každém gemu aspoň dva balony. A no, taky mu to hlásím, tenhle gem jsem vyhrál. Podle sebe už mám dva balony Ale je fakt, že letos už uhraju v každém gemu tři. Já si myslím, že příští rok za dva začnu porážet. Mm -hmm. Já si postupně budu sebe důvěru na něm a mám realistický cíl. Na to potřebuje člověk velkou trpělivost, ne? Je to technika, to si prostě řekneš že postoupíš. Já se potřebuji radovat během té hry, tak já už mám dva, říkám, hele, mám dva, Vezměný. ale vidím, že on začíná být ve stresu, protože vidí, že se nehroutí tím té prohry. A když máš, když nastavuješ postupní cíle, tak nastavuješ ty postupní cíle všechny, anebo si řekneš, tohle je první postupný cíl, a pak nastavím další a pak další, nebo si řekne čtyři dopředu. Ne, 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 já zkouším, co zabere. Já si třeba řekl, zkusím vyhrát set, nezabralo. Uh -huh. Tak, Duníš, zkusím vyhrát třeba tři gemy, nic, dva gemy, nic, jeden gem. Nic. Kdyby hrál proti závodním hráči, tak i jeden game je dost ambiciozní, vlastně. tak by si řekl, zkusím aspoň jeden, zkusím aspoň v tom gemu to dostat třikrát přesít, že někdy se dostaneš hmm. do tak hluboké díry, že nedokážeš ten míč ani přehodit přesít. Řeknu uh -huh. si, zkusím to aspoň třikrát, čtyřikrát přehodit, protože statisticky se ví, že pokud to čtyřikrát dáš přesít, ona to druhá strana většinou zkazí. Jo? v amatérském tenisu úplný základ. Uh to tam dostat jakkoliv, nebudu se snažit do hezký údery, budu hrát lopatu ze spodu a dostanu to tam aspoň čtyřikrát, nebo aspoň pak třikrát a fůjdu dolů, až si chytím. A když se chytím, tak se začnou a ty přijde to klíčové slovo zlepšovat. Vylezu na další schod. To vám dodá hroznou seberu věru. A víš, co je nejhorší, když ty vyhráváš, vedeš 6-1, 5-2. A na druhé straně očekáváš borce, který se bude vstekat, tak to bude frustrovat a on se usmívá. A vidíš, že on se zlepšuje, že na sobě pracuje. To se ti udělá špatně. A začneš být ve stresu ty. Protože ty vidíš, že on, ať se mu děje cokoliv, tak se furt zlepšuje, furt na tom ano. pracuje, furt je neporazitelný. Ano. A to je v tom tenise, to je i v golfu samozřejmě. Tam je to ještě drsnější. Jo? A tohle je ta schopnost, si to vlastně rozdělit na ty malé části. Ale jak by se to použili třeba v tom obchodu? No, když udělám, když to představím na tom konkrétním příkladu, že jsem rok ve firmě a nic jsem neprodal a jsem v IT firmě. Třeba. Celá velký IT firmě, tak bych si dal první postupný cíl, že udělám během dvou týdnů deset zkuzek. Pak bych si dal druhý postupný cíl, že z těch zkůzek přinesu, nevím, pět nabídek. Pak by si dělal zase nějaký postupný cíl, který nevím. Mm, mm, Ale asi takhle, prostě zkusky mm, a nabídky. Mm. No já, já bych zkusil třeba 10, a kdyby mi nevyšlo 10, tak bych dal třeba aspoň 5, uh -huh. aspoň 3, mm. aspoň 2. A kdybych na těch zkuskách jako nebyl úspěšný, tak bych zkusil třeba zlepšit prezentaci. Uhum. Víš, lidi trošku nevěří malým změnám. Jednoduché učili, že malé změny můžou přinést velký výsledek. Třeba jsem byl na prezentaci a nezabral to. Tak by si ty slajdy vzal a řekl bych... Těch já 50 slajdů? Těch 50 slajdů zjednoduším na 6 a vyberu. A druhý hmm. ústupný cíl, já aspoň zlepším to, že tam přidám důkazy. Já tady říkám, že jsme největší a ty firma, ale není tady důkaz. Hmm. Tak já tady přidám obrázek, že máme obrat takový makový a dám tady odkaz na naše výkazy. Hmm. A ta prezentace zítra už bude jiná o tuhle maličkost. A zase, když mu třeba tady prezentujeme cenu, tak já zkusím tu cenu tam napsat jiným způsobem. Rozložím ji třeba na den. Nebo na počet použití, že to už bude pár centů, že Zkusím to prezentovat jiným způsobem. Lidi ještě jsou frustrovaní, tak se je zajímavý, že jim to nevyšlo, ale stejně to zkusí příště znovu stejně. A já říkám, zkuste to příště jinak. Mm -hmm. Ale změňte pár maličkostí. No, já bych to dělal jako vlastně podobně, akorát bych si říkal 10 schůzek a nabídky. Vy jste profíci a vy už to umíte. My v tom děláme, jasně. Vy v tom děláte, já ne, ale já přijdu z té školy, jdu do té práce a teďka bych to dělal tak, že bych šel na tu schůzku, vzal si tam rovnou toho, toho šéfa mm -hmm. a změnil bych třeba přesně jenom tu prezentaci. Vůbec bych si nedal cíl jako prodat nebo nabídku. Přesně. Ale dal přesně, bych si třeba. To můžeš ovlivnit. Přesně, přesně. Kon, ta kontaktní fáze. My jsme se o tom no, To je první věc, ta prezentace. Takže bych zkusil tu prezentaci, byl by, ten, byl by tam ten můj šéf, kde ten můj protihráč na tom tenise, Halo, jestli a to správně chápu. Naprosto. A zkusil bych jako změnit tu prezentaci z těch 100 slajdů bych udělal čtyři, stručný, jasný. No. A, a tohle bych jako zkusil. A bych to zlepšoval, zlepšoval, zlepšoval po těch malých kouskách, trénoval bych se a tím pádem, když je dobrá prezentace, tak bych se cítil i líp. A můj šéf by mi to řekl, protože on, můj manažer, mi řekne, Mirku, dobrá prezentace. A teď už máš dobrou prezentaci mm -hmm. a můžeš se třeba naučit, jak mm -hmm. pokládat, pokládat dobré otázky nebo. Připravit se no. na smůzku a tak. už bych jako šel dál. Budeš se cítit úspěšný a ono to sebe bude cítit. Mm -hmm. Ty lidi to vycítí. Lidi, kteří se rozprodávali a dej jim to, mm -hmm. tak uzavírají jednu zakázku za druhou. Mají vítěznou vlnu. Je to z tebe cítit, ta sebe důvěra. Mm -hmm. A ti zákazníci nakupují. Ten je v stejný. A v obchodě taky. A ty vlastně chtíš tu vítěznou vlnu na těch malých věcech, které můžeš ovlivnit. Ty neovlivní rozhodnutí klienta. Ale můžeš ovlivnit tu prezentaci. Můžeš ovlivnit, že si napíšeš dopředu přípravu, kde budou tři námitky, které asi dostaneš a vymyslíš na ně jinou reakci než obvykle. Nebo dvě reakce a budeš si je vybírat. A tyhle ty malé změny vlastně ti pomůžou to překonat. Jo? Rozumím. Já mám ještě jeden dotaz k tomu, když si nastavuju ty malé cíle, tak s tím musí být OK i můj protože mně se třeba nedaří prodat ten rok. Já si řeknu, že domluvím jednu zkusku, třeba, že je to můj první cíl, a pak dvě, a pak tři. A když on přijde a řekne, musíš jich mít osm, tak mi nastavuje tak velký cíle, že nemám jako šanci se z toho ani zpamatovat. Ale žádný šéf nebude spokojený, když nedrží standardy. Ano. Ale bude spokojený, když uvidíš, že jsi nějaké díře, ale zlepšuješ se. Aha. Že jak si jim byli, se blížíš. A musíš mu to taky odprezentovat. Že ty chceš 8, já teď dělám jednu, ale ty druhá na to aby měl dvě. A až se mi to povede, tak budu mít tři. Já na těch 8 to neboje nebo já na tom dělám. Pohoda. To nám úplně stačí. Co Vy... můžem takhle říct? No jasně, budu vděčnej, že budu vděčný, že vím, že se na sobě děláš. No jasně, že jo. Čili chápu správně, že ta správná no. komunikace je taková, ale nedaří se mi, uvědomit si to, ale chci to zlepšit. A rozhodl jsem se, že udělám dvě schůzky příští týden, sice to nesplním, ale rozhodl jsem se, že změním tohle, mm -hmm. abych udělal tenhle cíl. Mm -hmm. A další týden to navýším mm -hmm. a za tři týdny, čtyři, už budu dělat ten mm -hmm. standard. Mm -hmm. Je to takhle OK? Naprosto. OK, naprosto. Ten moc hezký scénář, ale já když přijdu do té firmy, tak mi šéf řekne, ty už máš být hotový. To už jo. to máš umět. Budeš dělat, prostě jsi obchodník, jsi na obchodní pozici a dělej 10 schůzek, jinak letíš. tohle, tohle je realita. Tak já si na to bys tam zůstal, nebo odejdeš. No tak já jsem ten mladý a dravej, jak to uváděj ty jak to uvádějí ty, uh, ty v těch, v těch nabídkách pozice travího, tak to jakoby zvládnu, tak to teda vysekám tím No, to cíle musí být reálný, že Máš nějaký nástupní období. Hmm. Jo, třeba když jsem nastoupil, tak jsem první půl měl plně 20% plánu, to mě přišlo strašně veliký. Druhý půl rok 50, to jsem nedal. Třetí půl rok 80 a čtvrtý půl rok 100%. A těch 80 to už jsem pak jako stíhal ale ty mě mnohem snažší než těch 20 a 50. A měl jsem takhle jako nástupní schody, takový induction. To bylo prima, to byste měli mít taky. A dávali ti, dávali ti rozvoj? No jasně. Soft skill, Jasně. Chodili s tebou na prezentace. To učili. Ne, ale měli jsme hromadu tréninku, hromadu koučování, věnovali se nám, vysvětlovali, opravovali nám věci, mm -hmm. jak to máme dělat jinak. My jsme jim nevěřili, pak na jejich slova došlo. <laughs> ne, normálně se v tom mladém věku, že jo. No. ale mě třeba dali bezvadnou radu, říkali, dovolili si schůzky. No tak já měl úspěšnost s to, s to, zavolání a nula schůzek, že jo. Kdyby, napiš si... no já jsem byl úspěšný. A vy říkali, scénář jako telefonické, taková blbost, ne v knížkách jsem to viděl napsaný, v materiále No a nakonec na to došlo, jak jsem si ho napsal. Napsal jsem si ho, naučil jsem se a říkají, teď si to přečti a nahraj si to. Tak jsem to četl, ten scénář, nahrál jsem si to na nějaký, nevím co, a pustil jsem si to. že to bylo strašné. Já jsem si přeříkával věci, říkal slova třikrát, nenavazoval to na sebe hlíza. To nemělo kvalitu. Aha. Tak jsem začal ten scénář upravovat, zase nahrál, pustil, upravoval, nahrál, pustil a zlepšoval jsem kvalitu toho scénáře. A jsem s tím byl spokojený. Mm. Pak jsem začal volat klientům, teď jsem zjistil, že to, co jsem vymyslel, nejde úplně použít. Tak zase přepsat, nahrát, pustit, zkusit na zákazníka a furt okolo. A po 14 dnech jsem to tak vymakal, že jsem si domluvil 9 z 10. Já jsem zlepšil kvalitu toho okamžiku, té situace. Mm. Jo? A stejně tak teďka třeba na tenisovém tréninku, když jsme, tak já říkám, hele, já hru proti hráči, který má výborný backend, když jdu na síť, dám mu to poléň, on mi to většinou vrátí a říká, no počkej, ten tvůj forhand je pomalej, musíš to tam narovat třeba o 40 km za hodinu větší ráno. Hmm. No a tak my teďka trénujeme, jak to udělat, aby to byla rána, ale zároveň se to dostalo do kurtu, že? Jo, a ten trenér mi třeba říká, teď máme koš a to se tam mlátí vší sílu ať to lízá kamkoliv. rychlost, tak to děláme. A říká, teď máme druhý koš, teď to zkus, dá to tam prostě švihem, aby to tam vždycky spadlo. No a teď někde mezi tím si najdi tu polohu, co budeš hrát. Uhum. No ale hrán jako bláze na 80 úspěšnost. Za 14 dní to bude moje silná stránka a pak teda pán s ním. Ale ty teď seš teda ve fázi, kdy půl hodiny trénuješ prostě jeden úder, nic jiného. No a to je další věc, co chci udělat, jo. Ono totiž každá, co chci říct, jo. každý sport se dá rozdělit na typické situace. Třeba my, když jsme hráli basket, tak každý z nás měl nějaký talent. A mě řekl trenér, ty umíš dobře střílet z dálky, tak budeš, tady je tvoje místo oblíbený a tady je tvoje místo. Mm. Ty se tady můžete různě šmrdlat a ty si stoupni sem, kluci udělají slonu, přihrají to emu a ty to tam mm. zavěs. A po tréninku jsem si vzal balon, dal jsem si trampolínu pod koš, když trefíš, ona no se odrazí zase k tobě a měl jsem úkol zahrát tisíc balonů z toho místa. Já na to dneška umím zpamětit se zavřenými očima, protože máš svalovou paměť. Jo? A já jsem vlastně střílel ty koše, měl jsem za úkol třeba, nevím, 60 minut, tak každý dvě minuty si jednou vystřelil, takže si měl 30 pokusů a z těch 30 pokusů jsem třeba 20 proměnil, jsem mě naučený, ale těch 40 budu za zápas. Mm -hmm. A jejich úkolem bylo akorát, počkat, až tam budu stát, odslonit ty hráče, přihrát mi a já jsem střílel. Že, hmm. jako my jsme to vlastně jako zjednodušili na určitou typickou situaci. Jo, Tomu rozumím. A v se taky. Tam si hmm. vybereš, že máš třeba servis plus jedna a jsi tam fakt jako dobrý. Jo. nebo někdo, někdo je výborný, že dá prostě prudký přechod na síť a jde na sídlá. Hmm. A vlastně 80 míčů zahraje svoji typickou situaci. V tom obchodě je to úplně stejný. Obcházkuješ ty oblakuješ ty oblakuješ situace, to, to, to rozdělit na situace a ty je trénuješ a všechny excelentní znamená, že ty bys si měl rozdělit celý ten obchodní proces na schůzky, který děláš, na telefonáty, na, já nevím, maily a to prostě pilovat a rozdělit si to. Ano, mm. ano. Okay. A sledovat, kolikrát se strefil do kurtu. Když máš 10 do rozhovoru třeba telefoní, kolik jsi si domluvil o těch schůzek? Když jsi udělal 10 prezentací, mm. jestli jsi uspěl v jedné, že máš další mm. schůzku, nebo v devíti, a když ne, tak musíš zlepšovat, a když nevíš, co zlepšovat, tak se někoho musíš zeptat, mm. on ti poradí. Proto já mám tenisový trenéra. A mi řekne, ty, ty, máš tu ruku, tak tuhle uvolni tu ruku, když to nemůže vůbec ta raketa letět. Jo? To já samozřejmě nevím, že jo. Jsem měl Míro jenom poradit, jak první půl rok prodávat. Když hmm. budeš chodit na zkusky se šéfem, tak prodáš a ještě se naučíš. No, on to prodá vlastně se mnou. Přesně. Takže že budeme oba spokojení. No. Hmm, takže se nebát šéfa. A co, když mi šéf řekne, že nemá čas? To je velmi častý, tak dět s někým jiným s někým, koho si vážíš, koho ulovíš, kdo s tebou bude. Hmm. No, a nebo si prostě sedni sám, vem si kus papíru, dej si prostě kafe, řekni, kdyby tam tečel znova, co by dělal jinak? Hmm. Taky přijdeš na spoustu věcí. Nebo si vem ty tréninkové materiály z tréninku, tam máš ty zásady, jak se domluvá schůzka, deset věcí, na co dát pozor. A fakt mám tohle ošetřené, fakt mám tohle ošetřené. Ty tréninkové materiály jsou dobrá věc. Hmm. Nebo knížka, podcast. Já jsem se chtěl ještě zeptat, že příklad jsme měli na obchodníka. Ale když si uděláme příklad na manažera, jsem manažer obchodního týmu, mám plán na rok prodat, nevím, 10 milionů euro mm -hmm. a mám čtyři obchodníky a dva mi odejdou v mm -hmm. rote, tak jsem frustrovaný, je to problém. Co mám dělat a ty dva samozřejmě neprodávají tak, jak by měly, takže se mi to celý hroutí, tak jak se řeší tahle situace?